Valetu do Jim Znojmo. Trenér Rudolf Kříž. 4 zápasy v MMA, 3 zápasy v boxu. Jeho koníčky jsou MMA a kresba. Jeho vzor Jiří Denisa Procházka. Přihlásil se, aby byl vidět. Jakub Havelka! ...24 let, Alfa Gym Karlovy Vary, trenér Krišan Ravaj, 63 zápasů v boxu, 8 v MMA. Jeho povolání je městský policista. Petr Brodský! Tak, Petrovi Brodskýmu ještě můžu dodat to, že jsem nám vlastně hlásil do reality show, která probíhala tento rok, začátkem roku, a byl vybrán. Byl vybrán do takového toho užšího výběru, bohužel pak nepostoupil přes castingy, tak uvidíme, co nám předvede ve fajtování. Jakub Havelka je vyšší, ale to tam schytal dobrý úder od Brodského. Brodský je ortodoxní boxer, má dost zápasů jak v boxu, tak v MMA za sebou. Ale Kuba Havelka vzhledem k jeho postojářským i MMA schopnostem si myslím, že se to jen tak nedá líbit a za mě je jasný favoritem. Oh, krásný uhyb. Kuba Havelka využívá toho dlouhého předního úderu. Střídá gardy krásně. Což je vždycky nepříjemný pro postojáře i pro MMA zápasníka, když někdo umí využívat oba dva gardy a útočit a bránit se z obou gardů. Za první se na to hezky kouká, za druhý pro toho zápasníka je to neuvěřitelná výhoda. Tady jsme viděli týp do pusy, mám pocit, že ho to minimálně lízlo. Čeká na své údery, ale ty tam schytal dobrý kot od toho soupeře. Petr Brodský přináší hru na zem a uvidíme, co nám Jakub Havelka nebo co mu odpoví. Přichází si do halfgardu. Ještě dvojí se tam pozici na ground and pound, ale pozor, Kuba vylejzá, přetáčí celou pozici. Ještě půl minuty zbývá do konce prvního kola. Havelka tam zkouší protpat nějaký úder. To není příliš aktivní na zemi, ale účel to splnit rozhodně může. Co se musí nechat tomuto zápasu je to, že tady je asi zatím nejhlasitější atmosféra právě z toho důvodu, že diváci hodně tlučou na to hrazení. Posledních pár vteřin. První části tohoto zápasu, kde se vypadá to nerozhodné. Tak chvíli to bylo už na hraně tedy. Teda, už to vypadalo, že on za chránu to chtěl končit, ale... Dámy a pánové, my jdeme do druhého kola. V rychlosti připomenu pravidla. 3x3 minuty, které se nebodují. Jediné, co ukončí zápas, je jakékoliv ukončení soupeře. Poté následuje extra round, který trvá 5 minut a je bodovaný. A i v tuto chvíli po prvním kole si můžete vsadit u stánku Fortuny nebo online. Thank you.
To jsme šli díky Brodskému, ale pak jsme také viděli, že i Jakub Havelka byl schopen přetočit tu pozici. No a závěr prvního kola, kde to nebylo úplně tak vidět ze záběru, tak si myslím, že to nebylo zase tak úplně daleko od toho, kdyby bylo bývalo nějakých 10 vteřin navíc, tak možná dojde k ukončení, ale to jsou jenom spekulace, pojďme na druhé kolo. Brodský tam odmítl Havelku. Havelka se nenechal vyprovokovat. Pozor. Havelka se musel dávat velmi dobrý pozor na to, aby sám nastoupil do škrcení. Zatím úspěšně brání v tom zamčeném gardu, teď jsem zase na chvíli otevřel a pracuje s tím a vlastně nenechává vůbec Havelku nic dělat, navíc mu tam zamkl jednu ruku. To pak se těší něco vytvořit. Stále tam nějaká aktivita, alespoň je. Až teď se podařilo Havelkovi vytáhnout ruku. A přijít ještě do sideu. No, zbývá nám 30 vteřin do konce druhého kola. A uvidíme, jestli bude mít závěr druhého kola stejný spát jako u toho prvního. Pár vteřin, no a Píl to trochu předpověděl. Tak vypadalo to, že Jakub Havelka si myslel, že ukončil zápas, ale rozhodčí mu teď říkal, že jenom konec kola. Ale opět to bylo právě něco podobného jako na konci první části tohoto zápasu, kdy už to vypadalo na uvolnění prostoru nějaké ty údery a víceméně zase to chtělo víc času. Tohle byla nejčastější pozice ve druhém kole, kdy Havelka byl sice v horní pozici, ale prakticky mu tam Brodský nic nedovolil. Tedy nic zásadního. Což právě podle těch Street Fighter pravidel je vlastně jedno, že tam byla kontrola na zemi třeba většinu kola, protože už tady bylo několikrát řečeno, tak tato kola nejsou bodovaná. Ale samozřejmě to může sloužit právě k tomu, že dokážete unavit soupeře. Tak uvidíme, kdo bude mít víc energie, začíná třetí kolo a Havelka začala okamžitě low kickem, vždycky vrací. A Brodský se otočil zády a Havelka si bere side.
Přijde mi, že Brodský nemá úplně sílu už na to moc zdorovat. A je asi línej na to stávat, ale myslím si, že na zemi toho za velkou úplně tolik neudělá. Havelka tam nějak nutně nepotřebuje jít, že tím může okopávat, nebo třeba zašlápnout Brodského, ale se mu to povedlo. No a jsme zase na zemi, když takový dost kostrbatý situaci. Havelka už je zase v tom sajdu. A tentokrát má dvě minuty na to, aby se mu tam podařilo něco nastavit a ukončit tenhle ten zápas. No, tohle to už nevypadá špatně, kdyby tam... Ne. Vyklouzla mu ruka, už to vypadalo chvíli na Andriandu. Vždycky tam chvíli zkoušel kimuru, ale to se mu nepovedlo. Tak ještě minuta zbývá do konce třetího kola. To podobný průběh jako v tom druhém, kdy trávíme dost času na zemi, ale neděje se tam nic zásadního. Ale přijde mi, že Jakub Havelka vyšťavuje Petra, i když ten teda chytil teďka nohu. Takže bychom tady měli druhý zápas ukončený na páku na nohu. Ne. Jakub Havelka zkušeně vylez a naopak chytá záda a má tam nasazený škrcení. Je otázka, jestli se Petr Brodský dokáže vytočit, anebo ne. Zatím to vypadá, že... A je konec! Jakub Havelka vítězí. Tak, teď už se může radovat. No, moc nechybilo a došli bychom znovu do extra roundu na dnešní akci. Ale z toho, co jsme říkali a také viděli, tak to stejně vypadalo, že Havelka má celkem dost energie na to jít ještě do extra roundu. Ale o tom už přemýšlet nemusí. Uráží tady Petra Brodského. No a vyslouží asi tak postup do dalšího zápasu, kde ho bude čekat vítěz mezi Dominikem Kohoutem a Martinem Hurtem, který tady uvidíme za chvíli. My tady máme výsledek šestého zápasu dnešního Street Fighteru. Škrcení ve třetím kole, vítěz Jakub Havelka!